probudil jsem se s jednoduchou, ale důležitou myšlenkou. Co skutečně tvoří domov? Domov je víc než jen místo. Jsou to lidé, kteří ho utvářejí. Podívejme se na Evropu. Je to pestrá paleta životů a zkušeností. Jsme tak jiní. A přesto toho tolik sdílíme. Domov je to, kde začínají naše kořeny a kde se připravujeme na cestu, na níž vykročíme. Právě díky našemu domovu dokážeme sebevědomně čelit přicházející budoucnosti. Překlenovat rozdíly, nikoli je prohlubovat. Domov má být místem nás samých, podporujících jeden druhého. Místem našich nadějí a snů, místem spravedlivých příležitostí pro každého. Domov je místo, kde se každý den odvíjí od malých každodenností až po největší sny, které se utváří během našeho života. Zajišťuje bezpečí a vytváří svobodný prostor. Domov je místo, kde se sdílí problémy a nachází podpora. Je ve svém jádru místem, kde se každý hlas počítá a kde nikdo není opomenut. Ani Řím nebyl postaven za den. Vyžaduje to neustálou práci, ale výsledek nakonec stojí za to. Evropa vzkvétá díky společnému úsilí a výzvám. Díky tomu, že její obyvatelé denně spolupracují na malých i velkých věcech. Protože nakonec platí. Evropa je náš domov. Místo plné zázraků, snů a harmonie.